Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z Remnant 2. Tentokrát se podíváme na Dormant Nerudian Facility, kde najdeme důležitou věc. Hned na začátku tady takhle dungeonu máte tyhle dveře. Je tady speciální tajná cestička, která nám dá možnost od nich získat klíč. Tam najdeme amulet a další klíč. A jelikož v tomhle průchodu se nám zadařilo a máme už Decorum Cipher z Terminus Station, tak budeme mít oba potřebné klíče pro Pulse Rifle. Což je super, super zbraň. Takže, tady se nám spustí timer. 6 minut, za 6 minut tady musíme vše vyčistit. Boukneme tam rychle ten trade, jedu Spirit teď už. A moc se nebudeme zdržovat. Záleží hodně na tom, jaký je layout toho dungeonu se ti spawne. Jo, a jak moc se chce enemákům z nějakého prapodivného důvodu občas utíkat. To je bohužel jako rozhodující aspekt pro to, jak se ti to snadno bude stíhat nebo ne. Tak, už je velký. Přímo v horní části té lebky má weak spot, jo. Jakmile to pobiješ, klidně si pro toho posledního rychle doběhni. Jo, potenciálně můžeš utíkat dál, on tě tak nějak se nedožene. Vždycky po té vlně, jo, ale nechceš ztrácet moc času. Moc se s tím nevysírat, omlouvám se za slovník, ale moc se s tím nezdržovat teda, řekneme přesně lépe. Jo. Projdeme sice všechno, aby se měli looty. Zkoušel jsem to, vyšlo mi to fakt jako třeba půl minutky zbývala. Tím, že jsem jako to procházel a sbíral všechno v tomhle layoutu a s těma lootama takhle na tomhle místě. Takže to je OK. Jednoduše, pokud tě něco furt ještě drží v kombatu, tak to celkem snadno najdeš. Je to jednoduchý, protože pokaždý, když něco drží v kombatu, tak ti padá stamina, když sprintuješ, jo? Takže podle toho se můžeš dobře orientovat, že ještě nějaký enemák někde z té vlny, kterou ti to pustilo, je aktivní. Tak, tam nám jde velký hošan. Tak, 2 minutky. 2:30. Jilném, jo, už nejsem z té vlny v kombatu, poznal bych to zase, jo, kouknu dolů na staminu, ubývá, neubývá, když neubývá, nejsem v kombatu z té vlny nepřátel, takže je to úplně v pohodě, tak. Ale ještě jedna by určitě měla být. Neutral.
No! Tak a máme hotovo. Polutíme. Stali jsme Siphoner, což je velice zajímavý tretík. Vůbec bych se nebál ho případně expit já, ale ještě chvíli pojedu. Já ještě chvíli pojedu mody, mod cooldown, jo, ale Siphoner nám dovoluje lifesteal veškerýho damage. Base damageovýho teda, jo, ale furt je to dobrý. Ale já chvilinku ještě určitě pojedu mod Generation. No, ale teďkon, tím, že to máme hotový, tak se vrátíme do téhle části. Tam, kde byly takový ty fialový barely, nebo já nevím, jak to přesně nazvat. A získáme druhý klíč pod Custodiana. Potřebný. Teďkon máme Decorum Cypher a my získáme klíček od dveří, ve kterých získáme Memory Core 2, což je druhá potřebná věc. Takže tady, jak je tohle fialový, tak tamhle vidíš item. A cesta je tady. Jo, kdybychom to probíhali v tom eventu, v tom s tím timerem, bylo by to obtížné to stihnout. Takže to by nebylo vončo, proto až takhle na konci. Tak, tady vlevo je vždycky, pokaždé, když jsem tady byl, tak tady vždycky byla bedna. Tady máte Biome Control Glyph. Zaběhneme tady, tady by taky měla být bedenka, jestli se pamatuju správně, ano. Biome Control Glyph je vlastně klíč od těch dveří, které jsou hned na začátku uvnitř tohohle dungeonu. Jo? Takže my to uděláme tak, že to nebudeme probíhat. Věřím tomu, že většina z vás už má v dnešní době SSD, nebo hrajete na konzoli s rychlým diskem. Takže Leaf Dungeon. Vlezeme zpátky dovnitř. Ahoj Cody, dobrý večer. A tady do téhle dveří zase jsme vlezli na začátek Dormant Nerdian Facility. Čupky dovnitř, zaboucháme si. Prskneme tam Biome Control Glyph. A získáme Toxic Release Valve, což je amulet, který při rolu hodí takovej... Počkej, já nevím, jestli při rolu nebo při Perfect rolu, abych vás nemátl. Ne, pardon, ani ne při rolu, ale jakmile vyměňujete zbraně. Jo, tak to hodí jako i obláček. Tady, teďkon aktuálně, Reserve Boostingem, Deep Packetring, Suffer Turchling a... Generating brand vyhodíme, ten nám úplně k ničemu, nevím proč tam vůbec mám. Dáme tam focusing brand. A ještě se kouknu tady. Dám tam Stone of Expanse, takhle se mi to teď vesměs líbí. Tady zkontrolujeme možná, jestli tam nemáme něco, co by se nám hodilo víc. Zatím pojedu damage, to je vždycky červeně označený, takže fire rate, armor reserve si možná nechám, healing efektivnost mě moc nezajímá, melee crit, aha, dobře. Já vzám to 1% mod duration. Tak, no a teďkon máme teda Memory Core 2 a samozřejmě na tohle najdeme, na tohle bude samostatný video, přímo na to, jak to u Custodiana otevřít. Jo.
ale my tam teď skočíme, aby jsme si vzali novou zbraň. Skočím teda na Ascension Spire. Zaběhneme dovnitř. Půjdeme vedle té sochy, kde je Drizzt, nebo no nevím, jak se jmenuje tenhle pán, nebo pán, nevím. Jdeme dolů. A tady nainstalujeme klíčky. Bouchnu tady. Memory Core 2, to mi otevře první fialovou bránu. A tady bouchnu Decorum Cipher. To mi otevře druhou bránu. Tak, první je Core Booster, amulet, v druhé Pulse Rifle. Super zbraň, vyměníme, jo? Vyměníme. A jenom si ukážeme. Core Booster zvyšuje weak spot damage o 50% po zabití nepřítele. Je to super na čištění, jo, je to super na čištění prostě běžných mobek, takže já si to dám místo Ammo Reserves. To jsem slepej, kde je Core Booster? Aha, on je to talisman, pardon. Teď tam dám tohle, jo, necháme ho tam, boukneme ho tam. No a tady Pulse Rifle. Teďkon samozřejmě není vylepšená, takže má menší damage, jo. Ale já ji dojdu vylepšit a vyměníme ji. No a zpátky hore. Poudy vteřinku. Zpátky hore. No a cestu ven. Cestu ven, dámy a pánové, už určitě najdete. Takže já vám děkuji. Uvidíme se u dalšího videa z Remnant 2. A já vám děkuji za sledování. Nezapomeňte www.mativik.cz Elden Ring Merch. Mějte se krásně a nashledanou.